Dámy a pánové, vážení přátelé, dovolte mi, abych vám všem popřál krásný, příjemný večer a přivítal vás jménem Jaroslava Svěceného, jménem svým, na jarním rétorickém violínu. Já se učil. Proč rétorické jarní violíny? Je to takové zvláštní téma, které jsme si s Jaroslavem pro vás připravili, z jednoho prostého důvodu. Ten důvod je velice jednoduchý. Začínáme prožívat, nebo už trošku prožíváme, krásné období, jedno z nejkrásnějších období, období jara. Období lásky, období krásných vznětů, období citu, období rozvoje přírody. Prostě období, kdy naše srdíčko malinko tluče rychleji a kdy si říkáme něžná, příjemná smutná a kdy si říkáme něco kouzelného. A abychom si to mohli dobře říci a aby nám bylo rozumně a abychom ty naše pocity a city uměli sdělit příjemnou, milou, krásnou, proto jsme se s Jaroslavem rozhodli, že dneska si budeme trošku vyprávět o kouzlu slova, o kouzlu rétoriky, o kouzlu hudby, které pochopitelně souvisí s tím krásným obdobím, obdobím jarní. Proto je to jarní rétorické violín. No a než si řekneme pár takových slovíček o tom, co to retorika je, a když se řekneme pár věcí o praktických věcech, jakým způsobem s tou retorikou pracovat, dovolte mi v úvodu takovou malou malinkou poznámečku. Když se sejdou dobří přátelé, potřesou si pravici, popřejí si všecko dobrého, smeknou oblíbený klobouk a řeknou si hezký dobrý večer. Dámy a pánové, co kdybychom si teď všichni řekli společně hezký dobrý večer? Pozor, teď! Hezký dobrý večer. No to je ohromné. Pojďte to říct ještě jednou a úplně potichu. Pozor, teď. Hezký dobrý večer. Toto zní Jaroslave, co? A pojďte to říct si teďka krásně nahlas. Pozor, teď. Hezký dobrý večer. No výborně. A pojďte to říct si teďka jemně, příjemně. Pozor, teď. Hezký dobrý večer. A teďka to, protože je jarní období, období lásky, období vznětu, pojďte to říci, dámy a pánové, teďka trošku příjemně, ale s takovým tónem lehké zamilovanosti, chcete-li i s tónem lehké, příjemné, elegantní erotiky. Pozor, teď. No nám moc nevyslo. Tedy já vám přeji hezký dobrý večer. Doufám, že tady bude dobrá nálada, že vám bude hezký u srdíčka a že se malinko i zasmějete a malinko i zamyslíte nad určitými věcmi, o kterých si tady budeme vyprávět a které budeme i krásně poslouchat. Když se tedy sejdou dobří přátelé, zvednou sklenku dobrého vína, popřejí si všecko dobré a potřesou si pravici, obejmou se, popřeji si štěstí, zdraví, lásku. Dovolte mi, abych v úvodu i vám, dámy a pánové, popřál všecko dobré pomocí milého, příjemného přípěvu. Sedím u vína, zve dobré druhy, dobrá hodina, já jsem sám. V tom náhle nad stráním kulatý měsíc se mi uklání. Já jen se mnou v modrý nebeský můj kývá stín. Společnost poklon mi nešetří, tak byl jsem sám a teď jsme tři. Chce měsíc pít, stín zdvíhá pohár. Copak nevidíš, že dneska za vás za oba pít musí moje hříšná nádoba? Co je to, chlapci rozmilí?
Já piju, vy jste z toho opilí, měsíce motáš matlá ke stínu, ten si zas se snídkou tančí jasný. Jen já tu klidně sedím při víně, jim připijím a dobré hodině. Tož loutnu sem a píseň se mnou noťte. Pak na kutě mě chlapci doprovoďte. Vždyť do jedné se nejdou postele, kumpáni světlé noci veselé. A zítra na večer, až první hvězdy vzplanou, u vína vloupí, s dobrými přáteli naschledanou.